Že prosím tě ten důvod, já vám připomenu, asi bratři ti ho řekli, když tě zvali k tomu právnímu jednání, že důvodem toho, proč se byl pozván před právní výbory, několik svědectví z toho období vlastního sjezdu, kdy si dojně oslovil řadu lidí s tím, že si tam rozšiřoval určité biblické myšlenky o myšlenky, které jsou v rozporu s učením svědků Jehových. Konkrétně se to týkalo postavení Ježíše Krista a co to znamená nazývat Ježíše Krista. Že to učení je v rozporu s tím, jak to učí svědkové Jehovy, tak proto to klasifikované jako odpadlictví. Tak to je rámec. Je ještě nějaké jiné obvinění? Kromě tohoto? Tak všechno pokud, tak to jsou možná nějaké detaily, které jsem nezměl, jaký souvisí s tohletou záležitostí. Víceméně toto, samozřejmě to rádi. Takže abych tomu rozuměl, obvinění spočívá v tom, že vzývám Ježíše Krista. Vzývám tomu dobře. Obvinění spočívá v tom, že si tam poměrně aktivně údajně šířil na tom sjezdu myšlenky, které jsou v rozporu s tím, jak jako svědkové hově rozumíme biblické pravdy. A které konkrétní myšlenky? Já musím mít jasno v obvinění. No, rozumím, my to rádi řekneme, ale zase o tolik víc už toho řekneme. To znamená, že někdo se vyjádřil, že si říkal, že Ježíš Kristus je Bohem, že z Římanům 10.13 není pánem Jehova Bůh, ale Ježíš, že je potřeba vzývat Jeho, že se modlíte přímo k Ježíšovi jako rodina, pomáhá vám to, tak v tom duchu, což zřejmě sám asi víš, že to je v rozporu s tím, co učí Jeruzalémě. Tak to tolik to obvinění. Dobře. A teď jsem řekl, proč to tak bylo, jak si vlastně k tomu přišel a proč si dospěl k jinému obvinění. Dobře. Takže naše situace byla, že nám velmi onemocnil syn a jak radí i světkové organizace, tak jsme se upnuli ke čtení písma. Za minulý rok, jenom od března, jsme přečetli písmo dvakrát. Od ledna se věnujeme speciálně více řeckému písmu nebo řeckým písmu Novému zákonu. A všimli jsme si určitých detailů a v rámci těch detailů se snažíme to dělat přesně tak, jak jsme si to všimli. Čili já to přednesu, co děláme, a bude na vás, abyste posoudili, jestli to je v souladu s písmem nebo ne. Protože samozřejmě ty světkové tady nejsou, no, nevím, jestli jsou tady, aby nám přednesli. Někteří tady přednes... zastali to svá svědčí. Dobře. Někteří budou více, někteří zastali. Dobře, tak jo. Takže já bych šel možná nejdříve do skutku apoštolů, do 9. kapitoly obrácení Saula, kdy je přímo Ježíšem osloven Ananiáš ve vidění. 9. kapitola od 10. verše. Chce Ježíš, aby Ananiáš šel za Saulem, ale Ananiášovi se nechce. A od 13. verše Ananiáš odpověděl Ježíšovi: Pane, od mnohých jsem slyšel o tom muži, kolik škodlivého udělal tvým svatým v Jeruzalémě. A zde má autoritu od předních kněží, aby spoutal všechny, kteří vzývají tvé jméno. Když se Saul obrátí, tak ve verši 21 v Damašku se lidé diví a říkají, všichni, kteří ho slyšeli, propadli úžasu a říkali, není to ten muž, jenž plenil v Jeruzalémě ty, kteří vzývají toto jméno. A jen jsem přišel právě proto, aby je vedl spoutané k předním kněžím. V 16. verši pán Ježíš říká, vždyť mu jasně ukážu, kolik tam musí vytrpět pro mé jméno. V tom kontextu se evidentně jedná o jméno Ježíše Krista, o tom není sporu. A pak když Pavel píše Korinťanům v prvním dopise, tak ve druhém verši je ten sbor adresován Božímu sboru, který je v Korintu vám, kteří jste byli posvěceni ve spojení s Kristem Ježíšem, povolaným za svaté, spolu se všemi, kteří všude vzývají jméno našeho Pána,
Ježíše Krista, svého pána i našeho. Čili ještě bych mohl citovat další verš, k těm se vrátím třeba za chvilku. Co konkrétně děláme, nebo budu spíš mluvit za sebe, souzencem já, konkrétně říkám, vzývám jméno našeho pána, Ježíše Krista, pána svého i pána našeho. Takhle to říkám. Jestli se můžeme zeptat, proč myslíš, že třeba, když říkáš, že nějakým porozuměním dospěl, jak to děláte, proč myslíš, že třeba tolik lidí to znepokojilo a teď vydávají svědectví proti tobě a je teď, my jsme to tady teď označili jako nebiblické učení. Víš, jak si tohle vysvětluješ, když říkáš, že se držíte Bible? Já. Vlastně... Spíš bych čekal, že mi to vysvětlíte vy. Já jsem tady četl několik textů z písma, možná pokročím. No jedno, promiň, my jsme jenom chtěli předejít jedné věci, my jsme teď, nebo není předmětem toho právního výboru, zkoumat ty nauky, ke kterým dospěl v rozporu s učením, kterému jsme se naučili, když použiju Pavlova slova v popise Římanům 16.17, že máme brát zřetel na ty, kteří nebezpečný. Nyní vás, bratři, vybízím, abyste upírali oči na ty, kdo působí rozdělení a podněty ke klopítání v rozporu s učením, jemuž jste se naučili, abyste se jim vybývali. A ty jsi dospěl třeba tím, že jsi, ať už na jakýmkoliv základě, dospěl k tomu, že se budeš modlit k Ježíšovi, tak si dospěl k učení, které je v rozporu s tím, co jsme se naučili. A teď my, než předmětem toho právního výboru, zkoumání právního výboru, není zkoumat všechny ty texty, na základě kterých si k tomu dospěl. Možná, že vidím třeba meziřádkový překlad, možný, že máš třeba vlastní řečtiny. Já jsem vám chtěl ukázat jeden text, který myslím, že naprosto zásadní, k tomu jste mi zatím nepustili. Římanům 10.13 říká: každý, kdo vzývá Jehovovo jméno, bude zachráněn. Je tam citát z Joela 2. kapitoly 32. verše. Jak jste si všimli, je to už další text, kde se mluví o vzývání. A všude v meziřádkovém překladu království je naprosto stejné sloveso epikaleomai. Čili to sloveso epikaleomai se úplně stejně v písmu používá, tedy budu mluvit o překladu Nového světa, nazývání jména Jehovy Boha. Úplně stejně se používá nazývání jména Pána Ježíše Krista. V 1. Korinťanům jsou za to ti lidé chváleni. Budu rád, když mi vysvětlíte, v čem je to nebiblické, když je to v písmu přímo. Zatím jsem neuvedl žádné vysvětlení, pouze jsem četl z Bible. Zkoumal si, co o tom učí publikace společnosti, třeba o tomhle textu, jak ho vysvětluje jedný rozvážný krok. Zkoumal. A je to v souladu s tím, jak tomu rozumíte? Třeba na tu 1. Korinťanům 1.2 jsem nenašel vůbec žádné vysvětlení v celé literatuře. Ne, já myslím ten závěr, víš, ne ten postup toho zkoumat. Já vám upřímně odpovídám, co jsem dělal. Kapu, a 1. Korinťanům 1.2 tam to vysvětlení není. No a je v souladu, když si říká, že jsi prozkoumal to vysvětlení otroka, jestli ten závěr, to nás zajímá, jestli je v souladu s tím, čemu jsi uspěl ty, anebo není. Já jsem se zabýval pouze čtením písma. A to je pro mě zajímavé. A pro mě ještě důležitý jeden text. A je to apoštol Pavel, který je velice důležitý. Je to ve 2. Korinťanům, kdy apoštol Pavel měl určitý problém, trn v těle, nebo jak se to nazývá. A ve 12. kapitole od 8. verše Pavel píše: proto jsem třikrát snaženě prosil pána, aby to ode mne odešlo. A přece mi skutečně řekl: má nezasloužená laskavost ti stačí, neboť má moc se zdokonaluje ve slabosti. Velmi rád se proto chci spíše chlubit svými slabostmi, aby Kristova moc zůstala nade mnou jako stan.
Že v tom kontextu se zase jednoznačně mluví o Pánu Ježíši Kristu a v souladu s tím, jak je to tady napsáno, Pavel třikrát snažně prosil Pána, já to dělám úplně stejně. Pane, snažně tě prosím. A ve Skutcích 7. kapitole, když byl Štěpán kamenován, tak se modlí, Pane, přijmi mého ducha. Je to Pán Ježíš Kristus. A já v souladu s tím textem říkám, Pane, přijmi mé slabosti. Maximu, prosím tě, promiň, děti, to co je na tom nebiblické, prosím? My jsme skutečně tě nepozvali na biblickou přednášku, proto třeba ani nechcem tyhle ty... Já nepředpokládám, že mě budete soudit s něčím jiným než písmem. No, jistě. Je to vaše povinnost. Je usvědčit z hříchu z písma. Takhle to je v učebnici pro starší. No, my jsme, víš, já jsem si tě záměrně ptal na to, jestli to bylo ten tvůj závěr v souhladu s tím závěrem jedného, tedy rozváženého troka. Máš třeba tenhle ten článek? Velmi dobře. A zase se zeptám stejnou otázkou. Jsou té závěry případně rodiny, ale jak jsi řekl správně, přijdeš se tebe v souhladu s tím, co je v tom článku? Já se zabývám tím, jestli jsou v souhladu s písmem. Co dělám? Já vám odpovídám, jak nejlépe mohu. Co dělám nebiblického, když stejně jako Pavel říkám, snažně tě prosím, Pane. My ti to ukážeme v písmu. Ukážeme to v písmu. Dobře, budu vám já. Matouš 24, ten Římanům s tím taky souvisl, co jsme si četli před chvíli. Já si myslím, že zeptám jednu otázku, když tedy říkají, že vzýváš Pána, co se stalo se vzýváním Jehovy? Není to vůbec rozporu. Jistě, to jsem říkal i těm lidem, kteří mi si se o tom míněli, jistě, že se modlím k Jehovově Bohu. To je evidentní, že ti lidé, jak jsou v písmu, se někdy modlili k Otci, někdy se modlili k Ježíši. V tom není sporu. V tom nemám vůbec žádný problém. Pozor. Jestli někdo pochopil, že se modlím jenom k Ježíši, tak vám to podával. Tak to nepodává správně. No, k tomu ještě, jestli teda nemáš k tomu tyhle věci, k tomu, jak se spal, co je špatný. Mm-hmm. Tak podstatný faktor, teď tady je Matouš 25, 25, 30, pardon, 24, Matouš 24, 37, pasáž by měl znáš domů trochu. Jeho autoritě. A tady v tom 47. verši je, když Ježíš říká, že pověří jedného troka, tak pravdě vám říkám, ustanoví ho ze vším svým majetkem. Což třeba v praxi znamenalo, že tehdejší vědně rozvážený trok v prvním století vstupoval vedoucím sborem v Jeruzalémě, když zní fanouková otázka, skutky 15. kapitola ohledně Lužísky, tak ani Pavel, ani jiní cestující do zrce, ani místní starší nerozhodovali tu otázku, sami nesnažili se zavést nějaké vlastní názor, vlastní učení, ale předložili svoji otázku tomu tedy věrnému a rozváženému troku vedoucímu sboru. A proto jsme se tě ptali, jestli třeba, nebo se ptali, jestli znáš ten článek, jestli to s čím dospěli v souhledu, protože pokud budeš mít pochybnosti o tom, že to, co jako světkojevovi učíme, učíme správně, nebo že to ještě něco víc, tak otázka, jaký je správný postup. Kde se mělo v tom případě postupovat? Myslím, že by se mělo dělat si závěr, podle něj se zařídit a dokonce ho šířit dál v rozborech, anebo jít a jako Pavel a jiní předložit otázku. Já prostě, vy jste ujeli od tématu, já nechápu, co je špatného na tom, když přesně, jak to říká Pavel, třikrát jsem snažně prosil Pána, já to dělám stejně, co je na tom nesprávného a nebiblického, když to dělám přesně přímo tak, jak je to v písmu. Umíš tu teokratickou autoritu, protože jsou mnozí, kteří věří v Boha. Či myslíte si, že Pavel se modlil nesprávně? Když říká třikrát, jsem snažně prosil Pána. Totiž teď každý mluvíme trošku o něčem jiném. My se ti snažíme ukázat, že... Mohl bys mi odpovědět na mou otázku, prosím? No, já ti na ní odpovídat nechci, protože nechci vést naukové debaty. A proto to nejsme. Když jsme to jako výbor, si správně řekl, jsem souzen, a je to tak, protože pro nebiblické jednání se byl, to nazvem tím slovem, pozván před soud,
který ti tady se snaží v tuhle chvíli ukázat, v čem jsi chyběl. A v čem je to jednání nebiblické, když to cituji přísně, přesně z Bible? To bych byl rád, abyste mi vysvětlili. Myslíš, že třeba katolická církev cituje z Bible? Tím jsem se nezabýval. Jsou mnozí, kteří citují. Nezabývám se taky na to. Něco jiného, než takové hrozy. Určitě. Proto to není argument. Ale to jsou věci, když to jsou věci, které přece znáš, jako které nám si sloužil jako starší, tak to není nic nového, že to jako svědkové Jehovy uznáváme nejenom Bible, jeho Boha Ježíše Krista, ale také jedného vedoucí sbor, uznáváme jejich autoritu, proto se kladou otázky, proto vycházejí otázky čtenářů, odpovědi na biblické otázky. To je ještě důležitá věc, já používám pomůcky, které vydává Strážná věž pro studium. A vynikající věc je tato předmluva, kde je ukázáno, že všude, kde je zde uvedeno Boží jméno Jehova v plné tvaru, tak je to založeno na rukopisech od roku 1555 a dál. Konkrétně se jedná o překlady z řečtiny do hebrejštiny, kdy ti překladatelé, nejen na základě originálu, prostě měli pocit, že tam patří jméno ve tvaru Jehova. Všechny rukopisy, které jsou předešlé, 4. a 5. století, uvádí Kyrios. Pravci tady jasně ukazují, že neexistuje rukopis, a je kolem 5000, kdyby v řeckých písmech, kdekoliv bylo Jehova. To je ta pointa. Římanům 10.13, když Pavel říká, každý, kdo vzývá Jehovovo jméno, bude zachráněn, a cituje z Joela, tak tady v tom meziřádku doslova řečeno, každý, kdo vzývá jméno Kyrios, bude zachráněn. A ku podivu cituje z Joela, kde v hebrejštině bylo Boží jméno Jehova, a on zde přesto používá Kyrios. Neboli jsi dospěl k jiným závěrům, než je třeba prořuře Boží jméno? Dospěl jsem k závěrům, který je v meziřádkovém překladu vydaný svědky Jehovovými v naší organizaci. Ale taky je vysvětleno v publikaci třeba Boží jméno, nebo pokud máš už Strážnou věž Červenec, letošní, na tom celý článek o Kyrios. Boží jméno, o tom, jak se dostává do mnohem, nebo proč nejenom překladového světa, ale mnohé jiné uvádí i v novém zákoně, přestože v ranějších rukopisech, nebo v těch dostupných rukopisech se neobjevuje. Zkrátka dobře, zase jsme ale u té otázky. Ty jsi prostě dospěl k vlastním závěrům a tak stejně řídíš, myslíš si, že je to správné, teokratické, tak jak si tomu byl vyučován, pominout tu autoritu toho sboru a dělat si to posvěl? Já se zcela upřímně domnívám, že jsem dospěl jenom k těm názorům, které jsou tady dnes řádkovém překladu Nového světa. Přesto je to v rozporu. Jak to může být v rozporu? Já nechápu, jak to může být v rozporu. Nechápu, jak to může být teda v rozporu. Vydali toto světkové hlavy. Jak to může být v rozporu? No ty závěry je v rozporu, protože ty se modlíš Ježíšově, v článku ukazuje, neměli bychom se modlit Ježíšově. A Pavel se k němu modlil. Neboli, to je to, co jsme si tu řekli. Ne? Čili Pavel to dělal špatně podle vašeho názoru? Můžete se prosím k tomu vyjádřit? Třikrát jsem snažně prosil Pána. Myslíme si, že to Pavel dělal špatně, ale že špatně to dělal ty. A když dělám naprosto totéž jako Pavel, tak jak je možné, že to dělám špatně? Tak prosím, pomozte mi to. Hádat o ten názor. Jo? Já bych si chtěl ještě ujasnit jednu věc. Je cílem tohoto právního výboru mě vyloučit? Bylo to předem rozhodnuto? Nebo je cílem mě pomoci, abych pochopil, co říká písmo? Teď musím omluvit v téhle chvíli, protože jsem zapomněl jednu podstatnou věc na začátku. Jsme se dohodli, že tě o tom ujistíme, že ti chcem pomoct. Dokonce jsme měli verš přísloví 28.13, který jsem opomněl potom přečíst, že určitě ho znáš, tam se to právní jednání. Že kdo přikrývá své přestupky, nebude mít úspěch, kdo je vyznává opouští pro tomu projevenou milosrdenství, ale zdůrazněme, že to milosrdenství, ten prostor vzniká, když je vyznává a opouští. A zatím jsme nedospěli k tomu, že by si zbyl nějakého přestupku vědom. No, protože jste mi žádný neukázali. Já jsem vám citoval z písma a nevím, co dělám špatně. Já bych rád citoval jiný verš. A tohleto je vlastně první verze překladu Nového světa svědků Jehových, pouze řecká písma. A tady v Hebrejcům je
velice myslím, cená věc. Tady je řečeno, já to tam přečtu anglicky a pak to přeložím pro ty, kdo třeba neumí úplně plně anglicky. Čili od verše 6. But when he again brings his firstborn into the inhabited earth, he says, and let all God's angels worship him. Když opět přivádí svého prvorozeného na tuto obydlenou zemi, říká, a nechť jej všichni boží andělé uctívají. V pozdějších verších je uvedeno, nechť se mu pokloní. Ale každopádně tam je slovo proskyneo, které je v meziřádkovém překladu navedl světa 60krát. A tady správně je to uvedeno, jako v jiných kontextech, že Ježíš má být uctíván. Tolik překlad Nového světa svědků Jehovových. Odpověď mi teď jen na otázku, jestli víš, co o tom říká tento článek? Poučně. No, já doufám, že teda, protože to proskyneo jsem na něj narazil, teď teda doufám, že je to tento článek, je to jiný článek. Každopádně je to vzývání ve smyslu, jak si mít vlastně, a může to znamenat řadu jiných věcí. Ale já si na to teď ptám ne proto, abych tě přesvědčoval, že tomu rozumíš špatně. Ale jestli ti nebylo divný, a jestli si myslíš, že je v pořádku, jak už jsme se tím několikrát ptali, že tady je to jinak. Že ty bratři, kteří zůsobili, to vidí jinak. Že to řekl, to je špatné. Mně to divné není, protože v meziřádkovém překladu svědků Jehových je to všude tak, jak vám to říkám. Mně to vůbec není divné a nevím, proč by mi to mělo být jiné. Třeba to slovo proskyneo, když se podíváme do Matouše, do 4. kapitoly, tam je to velice průhledně, tam je řečeno a Jehovu svého jediného budeš uctívat, mezi řádku je Kyrios. Kyrios, Hoteos, teď to nečtu úplně přesně, možná bylo dobře, abych to přečetl přímo z té řečtiny, ale je tam to slovo proskyneo, a samozřejmě nikdo nepochybuje, nikdo, že se jedná o uctívání v tom nejvyšším slova smyslu, tedy o uctívání, které patří pouze Bohu. Jo, je to 10. verš. Kyrios, tom teos, sou, proskyneos, kai, auto, a tak dále. Čili Kyrie svého Boha ty máš uctívat. Doslova ten meziřádek říká. Pána svého Boha máš uctívat. A zase já nevím, co dělám špatně, když je tento překlad svědků Jehovových v Hebrejcům 1.6 říká, nechť ho všichni andělé uctívají. V kontextu je Ježíš Kristus. Prosím, co dělám špatně? No. Myslím, že jsem to vyjádřil, nevím, jestli bratři to dokážu vyjádřit ještě. Používám pouze literaturu svědků Jehovových. Absolutně nic jiného. Takže ještě bychom mohli přečíst jeden verš Matouš 12.30. Druhá část toho verše říká, a kdo neshromažďuje se mnou, rozptyluje. Tak druhá otázka, jak tady tohle ten názor, který si přijmul, jak to sjednocuje Boží lid, nebo to rozptýluje Boží. Promiňte. Obvinění bylo, že vzývám Ježíše Krista. Mohli bychom se prosím držet tématu? Já jsem se ujišťoval o tom obvinění. No to obvinění v zásadě je to, že jsi v rozporu, když ho zjednoduším, protože to, ty výroky jsme citovali na svědectví, ale obvinění je v tom smyslu, že vyučuješ v rozporu s učeními, už jsme se naučili, když použiju Římanům 16. Takhle mě to sděleno nebylo. I do toho telefonu, tuším, že to byl konferenční hovor, a ten hovor si vedl ty, tak si uvedlo, že to obvinění spočívá v jediné věci. Že se modlím ke Ježíšovi a že vzývám jeho jméno. Takže bych byl velmi rád, abychom se drželi tématu. Tak v čem je to špatně, prosím? My jsme ti to řekli na několika textech. Nevím, na kterých textech? Římanům 16, 17. Tam je něco o tom, že se nemáme. Matouš 24, 47. Ale to je otázka, jestli
To je v souladu, v čem si dospěl s těmi články, se neodpověděl, že pouze studuješ písmo. Já nestuduju pouze písmo, to jsem neřekl. Já se literaturu čtu, ale těch podlitev k Ježíši je nesmírně moc. Na konci zjevení je řečeno, dobře, každý, kdo slyší, ať říká přijď, přijď pane Ježíši. Je to krásná modlitba, ale jestli to modlitba je, dělal to Jan špatně? Určitě víš, že světkově ho to učí jinak a to mě ten rozpor, ten rozdíl. Ale já myslím, že bychom z mého pohledu, když se docela s bratrem a poradit, nevím, jestli vy teď si chcete bratrem něco zeptat, nebo jestli bychom se poradili nejdřív, co dál, ještě bychom se tady dali dál. Podle, já bych ještě teda, když se chcete radit, já bych rád ocitoval z příručky pro starší. Jestliže je vina prokázána, pokárejte provinilce z Božího slova a poukažte na špatnost toho hříchu i kroků, které snad k němu vedly. Strana 120. Podle toho, je-li prokázána vina a je zřejmé pokání, rozhodněte zde něco nutné podniknout a co? Pokud se rozhodnete o odnětí pospolitosti, sdělte tomu, kdo se provinil, biblické důvody pro tento postup. Chtěl bych, prosím, abyste mi slovo tu s příručkou pro starší světkujový sdělili biblický důvod pro to, že se nemá modlit Ježíšovi, když se vám ukázal tolik textů o lidech, kteří to dělali. Kdybychom teď se potřebovali v tom poradit a samozřejmě, že tě zase pozmeme a Já bych ještě k tomu řekl o souvislosti s otázkou, kterou si tady položil, jestli bylo předem určeno, že bude chtít hodně jako pospolitost. Tady cílem není někomu odjímat pospolitost. Cílem je porozumět tomu, jaký k tomu máš postoj. Jak to mám postoj? U mě to se nedá o nic jiného, než že miluju Boha, miluju písmo a po letech jsem si všiml něčeho, co mi připadá naprosto úžasné. Prostě ti lidé vzývali epikaleomai, jméno Ježíše Krista stejně jako vzývali jméno Jehovy, stejné epikaleomai, naprosto toto je slovo. A od té doby, co to děláme, náš vztah Bohu a k Ježíši je úžasný. My jsme přijali Pána Ježíše Krista do svého života a ta radost je skutečně něco nepopsatelného, protože i v té naší těžké situaci nám to velice pomáhá. Já nevidím z písma, že bychom dělali něco v souladu s písmem. Jako my tomu rozumíme, co tím myslíš. Tak jestli bys chvíličku neodpal, tak dobře. Tam je i židla, kdyby si chtěl se mnou tak je. Na chodbě. Ještě to zavřeva. Tak my jsme si to tady přidili, z toho, které zrovna bylo. Jsme si to všechno řekli, co jsme slyšeli, protože na co jsme se ptali. A chtěli bychom ještě jednou zformulovat tu podstatu té věci, aby bylo jasné, proč vlastně se byl pozván generální výbor, jak zní to obvinění. Protože jsi byl pokřtěn jako svědek Jehovy. Při svém křtu si taky odpovídal na otázku, jestli si uvědomuje, že se stáváš částí organizace vedené Božím duchem a že to je jakýsi věrně rozvážný a podobně to bylo součástí těch otázek ke křtu. No a teď víceméně říkáš a učíš něco, co je v rozporu s tím, jak to učí věrně rozvážný duch. Protože třeba ten článek, o kterém se vyjádřil, že ho dobře znáš, tak v závěru říká, jak jsme viděli, modlitby jsou formou uctívání a to náleží výlučně všemohoucímu Bohu. Tím, že se vždy modlíme pouze k jeho Bohu, ukazujeme, že jsme si vzali k srdci Ježíšův pokyn, jak se máme modlit náš Otče v nebesích. A teď bychom tě chtěli poprosit, než
případně veškýt asi nějaký argumenty biblický říct. Toto učí věný a vyzvážení otrok. Jak se na to díváš? Já s tím nemám problém vůbec. Já se dokonce domnívám, že neučí nic jiného. Že to, co vám to říkám, je naprosto v souladu. S tím nemám vůbec žádný problém. Jestli dovolíte, abych to vysvětlil? Tak říkal jsi, že se modlíš k Ježíšovi a že si myslíš, že i k Ježíšovi se si nemodlí. Ten člověk říká, ne, výlučně k Ježíšovi. K Bohu. Přečtěte to prosím tě znovu. Ježíš je všemohoucímu Bohu, jestli jsi myslel. Ježíš je všemohoucí. Já na to nechci odpovídat instantně. Já chci odpovídat jenom pomocí písma. U Jana ve 20. kapitole, ve 28. verši, Tomáš odpovídá Ježíšovi. Tomáš mu odpověděl a řekl, můj pane a můj Bože, ho Kyrios, kai ho Theos. Ježíš mu řekl, uvěřil jsi, protože jsi mě viděl. Šťastní jsou ti, kteří nevidí a přece věří. Jak je možné, že se Ježíš nechal nazvat můj pane a můj Bože? Kdyby to bylo rouhání, tak by byl musel Tomáše opravit, protože Ježíš byl rabi. On mu řekl, uvěřil jsi, protože jsi mě viděl? Šťastní jsou ti, kteří nevidí a přece věří. On ho za to chválí, za to vyznání. Za to, že Tomáš Ježíšovi říká můj Bože. A když to tomu učí publikace společnosti o tomhle textu? Nechám se rád poučit. Ne, já se tam si uvíš. Ne, jestli se nechám rád poučit. Jsi to četl třeba ta vysvětlení, tak jako tenhle článek? Četl jsem radu vysvětlení, nejsem schopen toho citovat. Ne, nechci citat, co se tahá do slovíčka, tak bylo to schopen říct, jestli věrný odvážně. Bylo to vysvětlováno, bylo to věrný a rozvážný otrok přece učí, že Ježíš je Bohem. Teď to je jedno ze základních učení svědků Jehovových. Jana, první kapitola, první verš je řečeno. Na počátku bylo slovo a slovo bylo u Boha a slovo bylo Bohem. Je Ježíš Bůh podle tohoto verše? Bůh tohoto světa života, termíny se můžou stahovat na jistě roky. V 18. verši je řečeno, žádný člověk nikdy neviděl Boha. Jediný zplozený Bůh, který je v Otcově náručí, ten je vysvětlil. A u Jana 17. kapitole ve 3. verši je v překladu Nového světa řečeno, to znamená věčný život, že přijímají poznání o tobě, jediném pravém Bohu a o tom, kterého jsi vyslal, Ježíši Kristu. Kolik je pravých Bohů? A je tedy Ježíš, když je zde nazván Bohem, Ježíš Bůh falešný? Nebo je Ježíš Bůh pravý? Když nechceme těch naukách debatovat, jak už někdy říkali. A já vám jenom ukazuju, já vám ukazuju své myšlení a já bych byl rád, abyste mě soudili na základě mého myšlení. Já vám ukazuju, že používám překlad Nového světa a tak, jak to tady je, tak to čtu. Jan, 5. kapitola. Já to jen do toho zvědění nemůžu, my jsme chtěli spíš pát otázky pověřit. Já doufám, že mám možnost si hájit u běžného soudního řízení, u každého běžného. Má člověk za A možnost, aby tam byla veřejnost. Konec konců, tak to bylo i v biblických dobách. A má možnost i mít zástupce, který ho obhajuje. Tady se hájím já sám, jste na mě tři. Jistě, tak ty víš sám, že používáš knihu, mimochodem víš, že se nesmí kopírovat z těch knihů. Já jsem si z ní nekopíroval. Já jsem si z ní nekopíroval ani tečko. Ale máš v ruce kopii. Nemám kopie. Tak opis? Mám opis. Já nemám na bratra další otázky. Jan 5. kapitola 20. verš. Jsme ve spojení s tím pravým prostřednictvím jeho syna, Ježíše Krista. To je ten pravý Bůh a věčný život. Ježíš Kristus je zde označen jako pravý Bůh. Já to pohledu to, co tady zaznělo. Naším argumentem, naším smyslem není
diskutovat o tom, co který z těch biblických veršů znamená. Naším setkání tady v tomto místě je posoudit, jestli ty jako svědek Jehovů, pokřtěný svědek Jehovů, dál vyučuješ a věříš tomu, co, čemu věří svědkové Jehovovi nebo nikoli. Teď to říkám. Tak jak svědkové Jehovy věří, že Ježíš je Bůh, stejně tak věřím i já, že Ježíš je Bůh. Kde je problém? Zase, ale bychom se asi nadbytečně ptali, jestli si četli vysvětlení Jana 5.20, nebo první Jana 5.20, pardon, a četl na posledy. A se společnosti neučí, že tam to znamená, že je... Znovu říkám, publikace společnosti v jedné vzájemně to neučí, protože musíme být úplně závěry. A to ti k tomuto textu, k tomuto textu konkrétně to jsem toho moc nenašel. No bych rád, kdybyste mě uvedl na pravou míru. A to je to, co tady říkám. My tady nejsme, abychom upravovali na pravou míru. My jsme zde, abychom zjistili, zda je ty jako svědek Jehovů, jsi svědkem Jehovovým nebo nejsi. Já se domnívám, že jsem. Titovi 2.13, meziřádkový překlad. Očekávající šťastnou naději a manifestaci nebo zjevení slávy toho velikého Boha a zachránce nás, Krista Ježíše. Je tam jediný člen, který ukazuje na to, že se mluví o jediné osobě. Čili Ježíš je zde označen jako Bůh. Nebudeme jako ten výbor zkoumat ty biblické texty. To je nelíto. To je, chápeme, že je ti to líto, ale... Já jsem počítal, že mi ukážete z písma, že třeba něčemu věříme správně. Zatím ten pocit nemám, že by něco bylo nesprávně, že by to bylo v rozporu s překladem svědků Jehovových, s meziřádkovým překladem. To si uvědomujem, že ten pocit nemáš, nicméně my jsme ten, jak si to, co podstatu toho obvinění vyjádřil jasně. Jo, já bych k tomu ještě dodal, máš třeba představu, že to je v rozporu s meziřádkovým překladem, ale my tu konstatujeme, že to je v rozporu s tím, co učí svědkové Jehovy. Svědkové Jehovy učí, že jediný pravý Bůh je Jehova. A to já s tím nemám problém. Ježíš s tím já plně souhlasím. Ale není všemohoucí Bůh. To, co učíš ty, dobře. Jak si teda potom vysvětlete Izajáš 9. kapitolu 6. verš, prosím? Tak je to v písmu, v překladu Nového světa. Izajáš 9. kapitola 6. verš je zde řečeno: Vždyť se nám narodilo dítě, byl nám dán syn a na rameni bude mít knížecí panství a jeho jméno bude nazváno Podivuhodný rádce, silný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. Pan Ježíš je zde označen jako silný Bůh. Tento Bůh se narodil také zemřel, takže není všemohoucí. Tento smysl není tady diskutovat. Promiň, já jsem ten argument nedokončil. V Izajáši 10. kapitole absolutně stejný titul, silný Bůh, je uplatněn na Jehovu. Přečtu až 20 a 21. Budou se opírat o Jehovu, Izraelova svatého, v opravdovosti. Pouhý ostatek se vrátí, ostatek Jákoba, k silnému Bohu. Stejný titul na Ježíše i na Jehovu. Určitě a stejný titul silný Bůh určitě používali na Moleka a další falešné bohy. Nepoužívali. Toto slovní spojení je v písmu, pokud jsem se dobře díval třikrát, pak je to ještě u Jeremiáše, je aplikováno v proroctví na Pána Ježíše a dvakrát na Jehovu. Myslím, že bychom měli teď to trošku dát do těch kolejí, ve kterých jsme ten právník měl postupovat, protože my jsme chtěli položit pár otázek, dozvědět se tvůj postoj, ten jsme se dozvěděli, jestli bratři mají nějaké další otázky v tomhle smyslu, tě položte. Jestli ne, tak bychom tě poprosili, abys počkal ještě chvíličku vedle, aby jsme se mohli poradit. Já bych jenom ještě možná k tomu tady chtěl, aby Jenda se vyjádřil k tomu, zda si je vědom, že svědkové Jehovy učí,
že Ježíš Kristus není všemohoucí Bůh. Neskoumal jsem to takhle. Nebo že je podřízený. To není sporu. To je naprosto biblická věc. To je zcela jednoznačné. To znamená, tím se dostáváme k jádru věci. My tady konstatujeme, že svědkové Jehovovi učí, že Ježíš není všemohoucí Bůh. A ty jako svědek Jehovů máš, pokud jsi svědkem Jehovovým, tak bys měl být v souladu s tímto učením. Pokud nejsi v souladu s tímto učením, tak máš jiné učení. Přirozeně jako svědkové Jehovovi ty rádi vysvětlíme nebo vysvětlíme to učení, ale to není předmětem dnešní diskuze. Předmětem dnešní diskuze je ta skutečnost, že máš odlišné učení od svědků Jehovových a toto učení šíříš. Právní výbor, tak jak to bývá zvykem všude, by měl ukázat vinu, případně nevinu. Obvinění bylo, že vzývám jméno Ježíše Krista. Já jsem vám ukázal několik veršů, včetně toho, že apoštol Pavel snažně prosil Pána, tak bych chtěl, abyste mě prosím soudili na základě bodu obžaloby. Nechceme dohadovat, ani teď ten právní výbor řídit, podle toho, co by si chtěl, ale... To byl bod obžaloby. Takový bod obžaloby, prosím. Ty s tím samozřejmě můžeš nesouhlasit s naším postupem, to je druhá věc, ale my jsme ti chtěli položit pár otázek. Z mé strany žádné otázky nemám, nevím, jak prosím. Poprosili bychom tě, aby se počkal. Potom jsme s Alebou uvažovali nad tím vším a dospěli jsme k závěru, dospěli jsme k rozhodnutí v případě tohoto právního jednání. Právní výbor se shodl na odnětí hospolitosti pro odpadlictví. Rádi bychom ti také to biblicky zdůvodnili, tohleto záležitost. Poprosil tak jako první verši v Římanům 16:17, jestli si to budeš kýtřenovat. Určitě. Nyní vás však, bratři, vybízím, abyste upírali oči na ty, kdo působí rozdělení a podněty ke kopitání v rozporu s učením, jemuž jste se naučili, a abyste se jim vyhýbali. Můžeme přečíst trošku kontext toho textu? Já trvám na čtení kontextu. Písmo se neskládá z jednotlivých veršů. Já teda budu číst dál 18. verš, protože muži toho druhu jsou otroci, nikoli našeho Pána Ježíše Krista, ale uvědomujete si, že pohrdáte písmem, když mě necháte číst z Božího slova. Ten kontext mluví o pohrdání Ježíšem Kristem. Prosím, pokračujte. Ty, kteří působí rozdělení, jsou ti, kteří pohrdají Ježíšem Kristem. To je kontext toho textu. Prosím. Já s váma nediskutuju. Já chci číst kontext. Já s váma nediskutuju. Třenčo, prosím tě, ten právní výbor má svůj postup. My tady jsme teď proto, abychom... Poslouchám další verš. Tak, tady je to právě to, že to je tvrzení v rozporu s učením, kde muž se naučil, který se vlastně přijal jako předtivový a dostal se právě tímto vlastním zkoumáním do rozporu s tím, co učí světkové Jehovovi a samozřejmě i do rozporu s Jehovem Pánem Mocnosti. Ten další verš je Skutky 20. kapitola 30. verš. Apoštol Pavel napsal, z vás samotných povstanou muži a budou mluvit převrácené věci, aby za sebou odvedli učeníky. To je zase poměrně jednoduše řečeno, to, co říkáš, není v souladu s tím učením svědků Jehovových a ještě to vystupování třeba na vlastním sjezdu vedlo k tomu, že se snažil
jak si ty svoje myšlenky, které jsou v rozporu s tím učením, si chvíli předávat dál, tak to je význam toho verše, až to nejde. Nedomnívám se, že jsem se snažil předávat dál. Já jsem se dělal o to, co mi dělá radost. To je interpretace, prosím. Dobrý, no. Izajáš, 30. kapitola, první verš. Říká, běda zatvrzeným synům je Jehovův výrok. Těm, kteří mají sklon provádět radu, ale ne tu ode mne, vylévat úlitbu, ale ne s mým duchem, aby přidávali hřích k hříchu. Tak tady tento verš ukazuje na situaci, kdy ty provádíš radu, neboli vyučuješ nějaké, nebo věříš nějakým naukám, které nejsou v souladu s Jehovovým výrokem, které nejsou v souladu s Jehovovým duchem, tak, jak tomu věří se tvoje Jehovovi. A to je zde označeno jako hřích. Ještě nějaké důvody? Já se domnívám, že jste naprosto selhali. Sdělte tomu, kdo se provinil, biblické důvody pro tento postup. Já jsem uvedl texty, že pán Ježíš, že apoštol Pavel snažně prosil pána, a to třikrát, psal do Korintu, chválí je za to, že vzývají jméno našeho pána Ježíše Krista. Vy jste to odvedli úplně jinam. S těmi texty nelze nesouhlasit. Jistě, že lidé, kteří působí o sdělení, že to není dobrá věc, podobně zatvrzeli lidé. Ale já se nedomnívám, že jsem zatvrzelý. Já vzývám jméno Pána Ježíše Krista stejně, jak je to v písmu. A jestliže vy jste dospěli k rozhodnutí mě vyloučit, což jste před chvilkou sdělili, tak mi prosím, sdělte biblické důvody pro tento postup. To znamená, že je nebiblické vzývat jméno Pána Ježíše Krista, jak to dělal Pavel, a snažně ho prosit. Na to jsem čekal. Vy jste to odvedli úplně na jinou kolej. Vy mě soudíte z něčeho úplně jiného. Tento právní výbor tě pozval, aby prozkoumal tvé názory a dospěl k závěru, že věci, kterým věříš, které vyučuješ, nebo které říkáš, nejsou v souladu s tím, co učí světko Jehovovi. Ale jsou ty věci v písmu? Je v písmu, že Korinťany Pavel chválil, že vzývají jméno Pána Ježíše Krista? Jsou ty věci v písmu? Světko Jehovovi věří nejenom tomu, co je v písmu, ale tomu, co ustanovil a upřesnil vedoucí zbor. Že Pavel byl patrně byl vyloučen za to, co propagoval. Kdyby tu dnes s námi byl. My si nemyslíme, že se dostaneme do souladu s tebou a proto tahle debata určitě nemá. No vy hlavně nejste v souladu s písmem, bratře. Uvědomujete si to? Protože vy už jste ten soud vynesli. Já považuji za nutné přečíst z 1. Korintanům 12.3. Proto bych chtěl, abyste věděli, že nikdo, když mluví Božím duchem, neříká Ježíš je prokletý, a nikdo nemůže říct Ježíš je pán jedině svatým duchem. A Matouš 12.32 říká, kdokoliv však mluví proti svatému duchu, nebude mu to odpuštěno nikoli, ani v tomto systému věcí, ani v budoucím. Uvědomujete si, jaký soud nade mnou vynášíte? Podle Izraelců, ten, kdo byl odsouzen, byl kamenován. Podle interpretace strážné věže, ten soud dokazuje něco podobného, že ten člověk nezíská věčný život. Vy mě teď vlastně tvrdíte, že jsem ukamenován a že na základě vašeho soudu, kdy jste mi z písma neukázali vůbec nic, že to dělám nebiblicky, totiž vzývat jméno Pána Ježíše, že mám být vyloučen. Žádám, abyste se řídili publikací Svědků Jehovových. Sdělte tomu, kdo se provinil, biblické důvody pro tento postup. Ty jste mi nezdělali. Ještě tě musíme požádat, když jako bývalý starší jedna zvrátil z něj páře 91 a jednak kartu žádnou krev, kterou je pro pokřtěné svědky Jehovovi a kterou, pokud je někdo byl učen, tak by měl vrátit tyhle publikace a formuláře právnímu výboru. A tím vlastně, s tím, že se můžeš písemně odvolat, když jsi jsem to zmínil už,
do 7 dnů, pokud si myslí, že... Písemně odvolat, písemně odvolat kam? Na adresu toho právního odboru, to znamená... Určitě, prosím. Čili, a prosím napsat i... Těch 7 dnů se počítá jak? Je to poštovní razítko? Nebo jak je to stanoveno? Tak od dnešního dne by mělo nám dojít to odvolání. Samozřejmě, že když by chybou pošty se to někde ztratilo, že jo, prostě máš příležitost se odvolat, naším cílem není ti znemožnit. Je za písemnou firmou podřívan e-mail? Máme to být dopis. Dobře, prosím adresu. A včetně data, dokdy tedy ten dopis má být doručen. Já trvám na tom, že tento právní výbor naprosto selhal a neukázal mi biblické důvody, proč vzývat jméno Pána Ježíše Krista a snažně prosit Pána, jak to dělal Pavel, je nebiblické. A je to v rozporu s vedením Svatého Ducha, protože písmo bylo napsáno pod Svatým Duchem. Trvám na tom. To určitě je tvoje právo. Nechceme ti upírat. Vidět ty věci. A rád bych vás poprosil, abyste o těch textech vážně přemýšleli, protože vy jste vy tři úplně stejně vyloučili apoštola Pavla, jako teď vyloučujete mě. Přestože Pavel napsal 27, nebo velkou část z řeckých písem. Takže tím ten pravý výbor je uzavřen. Když jsme teda u odvolací do právního jednání, protože jsme jeho uvedení, tak já bych Závěrečení nebeskýho všeho. Vracíme se k tobě na základě jména Pána Ježí Krista. Chceme tě poprosit od toho Svatého Ducha, abychom v tomto jednání nalezli tvůj pohled, abychom vyjádřili tvůj názor. A abychom mohli bratrovi použít do našich silách, pokud je tvoje vůle, také být nápomocným k tomu, aby nadále společně s námi ti sloužil způsobem, který schovuje, že je věc. Který mezi námi prosím je tě. Ten původní právní výbor vyjednával svědectví, která proti sobě byla vznikána na základě tvých rozhovorů na vlastní těžbu o modlitbě Ježíši, kterou jsi vyučoval bratry, sestry na církvi. Nesouhlasím. To jsem říkal v tom původním právnímu výboru, ta část o vyučování nesouhlasí. Já jsem bratrům a sestrám říkal o naší rodinné situaci a říkal jsem jim, co nám naší rodinné situaci pomáhá. No a to svědectví mluví o tom, že pomáhá to, že se modlíš Ježíši, že jí vidíš jako Boha. Já bych to řekl asi takhle, vy to shrnujete. Ještě takhle, než začneme. Kdo je předsedající tohoto právního výboru? Dobře. Můžu říct, jenom aby nedošlo k záměně, já bych chtěl mít jistotu, že jste pochopili správně to, co vám asi předložil ten první právní výbor. Mám právo to zopakovat? Dobře. Takže Římanům 10.13 říká, každý, kdo vzývá jeho jméno, bude zachráněn. Citát z Jova 2. kapitoly 32. verše. Apoštol Pavel, když píše do Korintu, bude dobře, když se budete dívat i do svých biblí, protože věřím, že tento právní výbor bude založen na soudu z písma, nikoli na lidské moudrosti, to doufám. Takže 1. Korintianům, 1. kapitola, 2. verš, apoštol píše: Božímu zboru, který je v Korintu, vám, kteří jste byli posvěceni ve spojení s Kristem Ježíšem, povolaným za svaté spolu se všemi, kteří všude vzývají jméno našeho Pána Ježíše Krista, svého Pána i našeho.
Či Korinťané jsou tady chváleni za to, že vzývají jméno Pána Ježíše Krista. To řecké slovo v mezinárodkovém překladu svědků Jehovových je totožné s Římanům 10.13 vzývat Jehovu, epikaleomai, vzývat Ježíše Krista, epikaleomai. Totéž slovo je ve Skutcích 9. kapitole obrácení apoštola Pavla, tedy tehdy Saula. Ananiáš ve vidění mluví s Pánem Ježíšem, nechce za Saulem jít a namítá Ježíši. Zde má 9. kapitola 14. verš. Zde má Saul od autoritu od předních kněží, aby spoutal všechny, kteří vzývají tvé jméno. Ve vidění mluví s Ježíšem, čili vzývají epikaleomai opět Ježíšovo jméno. Poté, co se Saul obrátí, verš 21, lidé v Damašku jsou v úžasu a říkali, není to ten muž, jenž plenil v Jeruzalémě ty, kteří vzývají toto jméno. Zase tam je totéž slovo epikaleomai. Jak strážná věž rozebíral, epikaleomai vzývati znamená v tom nejhlubším náboženském smyslu, to znamená včetně modlitby. A poslední verš, a pak už skončím. 2. Korintianům 12. kapitola od 7. verše. Apoštol Pavel má nějaký osten v těle, satanův anděl, aby mě políčkoval, abych se přes příliš nevyvyšoval. 8. verš. 2. Korintianům 12.8. Proto jsem třikrát snažně prosil Pána, aby to ode mne odešlo. A přece mi skutečně řekl, má nezasloužená laskavosti stačí, neboť má moc se zdokonalé ve slabosti. Velmi rád se proto chci spíše chlubit svými slabostmi, aby Kristova moc zůstala nade mnou jako stan. Pokud by někdo pochyboval, že Pavel třikrát snažně prosil Pána, tak by to musel úplně překopat. Tady to je evidentní, Pavel třikrát snažně prosil Pána Ježíše Krista. Čili odpověď na tu vaši otázku, přesně řečeno, já vzývám jméno našeho Pána Ježíše Krista a přesně tak to, jak to říká Pavel, snažně prosím Pána. Tak teď mě prosím, suďte. Zda to je nebiblické, nebo co je na tom špatného, kde řeším. To, co děláš ty, to je skutečně, že jsou druhá věc, takže jsou to váš důvody, to je odpovědnost před něho, ale tady jde o to, že ať nemůže posoudit té pohnutky, že to ta mnoha svědectví, kde je psáno to, že mají hodně rádi, to lidi se váží, to jsou práci, kterou se vykonával, to já rovněž, takže prostě pro mě to je vyučování v rozporu s učením svého. Tak dobře si to je Bible, co říkáš textu 1. Korintianům 1. kapitola 10. verš. A vybízí vás, bratři, prosím tím jména našeho Pána Ježíše Krista, aby se všichni mluvili souhlasně a nebylo mezi vámi rozdělení, ale abyste byli hodně sjednoceni stejnou myslí, stejným myšlenkovým způsobem. Protože když se poznal pravdu a když jsme poznávali, my jsme poznávali podle tého myšlenkového přístupu. Tak tady jde o to, nejde o to, co ty sám si myslíš, k čemu docházíš, ale jestli postupuješ v souhladu s písmem. A 15. kapitola skupina ukazuje příklad. Když máme názor na určitou nauku jinou, než jak to učí světkové hlavy, který my jsme se dobrovolně stali. Tak bychom měli postupovat podle toho příkladu Korintanů. Pardon, že bude skutečně. Udělal jsi to tak. Dobře, odpověď na tu otázku. Na ty texty, které jsem citoval, to znamená Římanům 10.13, Skutky 9.14, 21, 1. Korintianům 1.2 a 2. Korintianům 12.7, jsem prozkoumal veškerou dostupnou literaturu svědků Jehovových a nikde jsem tam nenašel odpověď, která by byla kompletní. Čili, a teď je ta pointa. Vzhledem k tomu, že v rozmluvách je řečeno, jak dochází svědkové Jehovy ke svému výkladu Bible, která má 330. Klíčovým činitelem je to, že svědkové skutečně věří, že Bible je Boží slovo a že to, co obsahuje, slouží k našemu poučení. Neuchylují se tedy k filozofickým argumentům, aby se vyhnuli
jasným biblickým prohlášením pravdy. Totéž na straně 229. Pevně se drží Božího inspirovaného slova, zakládá všechny své nauky a normy chování na Bibli. To je z části, jak se dá v našich dnech rozpoznat jeho viditelná organizace. Vzhledem k tomu, že k těmto textům nebylo podáno nějaké zvláštní vysvětlení, nezbývá mi než sáhnout k tomu, co je zde rozmluvách, tedy, že svědkové věří, že Bible je Boží slovo a neuchylují se k filozofickým argumentům, aby se vyhnuli jasným biblickým prohlášením pravdy. Připadá vám, že když Pavel snažně třikrát prosil Pána, že to je nejasné biblické prohlášení pravdy? Ptal jsem si to na to. Nebo mluvil jsem o tom. Myslím si, co chceš, tu debatu můžeme nechat na potom. Co si myslíme o těch textech. Ale je správný podle Bible, aby si vyučoval bratry a sestry. Protikladu s oficiálními naukami světského víc. Já chápu, kam mě to otázkou manipuluješ. Já tě nemanipuluji. Ale ano. Já vám odpovídám z písma, když to ty mi odpovídáš manipulační otázkou. V tom je ten rozdíl. Když jsi přijal pravdu v roce 1986, pokud se nebyl to zpokřen, jak je v rozporu s písmem? Třikrát snažně prosit Pána, prosím. Necháme to na potom. Budeme rozhodnej. Obvinění, který proti tobě je, spočívá na svědeckých výpovědích tvých přátel, kteří tě mají velmi rádi a který si vyučoval zcela záměrně naukám, který odporu naukám Bible světkého. To je obvinění proti tobě, zkus ho vyvrátit. To, že máš vůbec Bibli, to je hezký. Bratři, podle učebnice pro starší je ta situace obrácená. Promiňte, strana 120. Jestliže je vina prokázána, za prvé, za druhé, pokárejte provinělce z Božího slova. Za třetí poukažte na špatnost tohoto hříchu a za čtvrté kroku, které k němu snad vedly. Čili vy byste mi měli prokázat vinu, proto jsem se odvolal, protože předchozí právní výbor mi žádnou vinu neprokázal. Vy byste mě měli pokárat z Božího slova a ukázat mi, že to, čemu věřím, je nebiblické. Měli byste poukázat na špatnost tohoto hříchu a kroků, které k tomu vedly. Takže bych byl rád, abyste se drželi této interní směrnice, prosím. Ano, snažíme se o to. Děkuji. Tak obvinění spočívá v tom, a právní výbor předchozí soudil podle mého soudu zcela logicky, že vyučuješ odporu na ukázce, které si někdy dobrovolně přijal. Ty můžeš vyučovat cokoliv, tady z nás cokoliv. Můžeš věřit čemukoliv, ale otázka je, zda jsme stále svědky pro jedno. To je to podstatné. Já se budu to chci nebudu. Můžeš si najít Lukáše, pro tou kapitolu. 2, že nejpodstatnější je, jak tu zážitost viděl sám Ježíš. Dobře. Lukáš 4:8. A je to Ježíšova odpověď u hlavnímu nepříteli. Ano. Ježíš mu odpověděl, a to je napsáno, Jehovu svého Boha budeš uctívat a jemu samotnému budeš prokazovat posvátnost. Já to není problém. To je správně. To je přece naprosto správně. Já jsem tomu původnímu právnímu výboru taky řekl, že to neznamená, že vzývám pouze Ježíšovo jméno. Já vzývám Jehovovo jméno, někdy vzývám Ježíšovo jméno. Ale tady je jasně řečeno jemu samotnému. Takže to, co dělal Pavel, vy jste kvalifikovali jak, když on třikrát snažně prosil Pána a je to v písmu. To nebyla modlitba. A co to bylo? Pavel Ježíše zažil. Pavel s ním měl osobní rozhovor, zrovna tak jako Štěpán. Potom hovoří i strážná věc, to rozebírá. Já jsem se na to díval. Ta strážná věc, je několik strážních věcí, které tento text aplikují na Jehovu a několik strážných věcí, které stejný text aplikují na Ježíše. Čili vzhledem k tomu, že v tom není úplně jasno, nevidím problém, proč by se to nemohlo nechat na svědomí jednotlivce.
Podívej se, tento text a takových textů v Bibli je celá řada. Dobře. Ty, zejména Ježíš. Kdo je větší autorita? Ježíš nebo Pavel? Vem si situaci Petra, když hovořil o tom, dával Petrovi. Či největší autorita, bych řekl, že není ani tak Ježíš, jako spíš Jehova Bůh. No, samozřejmě, ale v této věci je jistě Ježíš větší. Dobře. Takže já bych rád na to reagoval, prosím. Promiňte, bych jenom nechci představit. My tady nejsme v podobnosti, aby jsme zkoumali nauky, který ty se objevil. Na to máš právo. Ale máte mi usvědčit z hříchu. Jo, ten hřích je zjevnej. Ten je usvědčený svědectvím těch lidí, s kterými jsi mluvil a který ti v tomto smyslu poučil. To je názor těch lidí. Je to svědectví. Svědectví to je? Víte to z hebrejského zákona, že za obvinění tu odpovědnost jsme si svědkové. Ti soudci, kteří ten soud vyslovili, tak se odvolávali na svědectví svědků, kteří jako první měli hodit kámen. Tak je přiveďte a kámen, jo. Já jsem připraven. Jste v jiné době žijeme. Já nemám problém v tom. Ale dobře, tak to je dobře, nemá problém. Ale obvinění a prosím, neutíkej k dokazování nějakých dobytských textů. Ne, já musím, ty, já podobně jako ty. Tady brat. Tady uvedl argument, který považuje za naprosto zásadní. A já přece mám právo na to reagovat. Vás je tu na mě 6. Je to tajný právní výbor z rozporu z Biblií. Já dokončím myšlenku. V 5. Možíšově 16. kapitole 18. verši je řečeno, že izraelští soudci mají být v branách měst. Každý soudní případ byl vždycky veřejný. Vás je to nenášet, vy když budete chtít, mě prostě vyloučíte, umlčíte, já ani nebudu moc říct nic. A kdo vám co dokáže? Vůbec nikdo. Čili dovolíte mi, abych se bránil z Bible? Ne, bratře. Ne, ty mi to nedovolíš. Ne, já nemám právo ti za nic zakazovat, já jenom říkám názor. My tady jsme před Jehovou, my tady se sadíme vyrat Jehovou právo a ty si taky to spodil s celým a právě budu mi se zůstal podle stejných věcí, jak to se dneska přišli. Nezměnil se ani Jehova za tu dobu, za těch 22 let, co seš před Jehovou. Nezměnila se ani Boží organizace. A změnila se Bible? Změnil se tvůj náhled. Ne? A změnila se Bible? Ne, rozhodně ne. Ale ten postup je jasný. Pokud jsem se objevil, tak postup, který z těch jednotě podporuje tu jednotu, který to píše, to nikdo jde mě zase, tak je jasný. Obrátit se na sbor, na odbočku, na vedoucí sbor. To si neudělal. A vyučuješ. Jakým právě? Máme tady přece organizaci ústavu pro Ježíše. To je, bratře, to je interpretace, že vyučuju. Já. To není moje interpretace, to je svědectví tvých přátel, kteří mají velmi rádi. To není moje interpretace. A ty mě pokračuješ. Ale to je celkem, já si myslím, že to je nepodstatný. Ne, to je podstatný, proto jsme to nevěděli. Já bych rád dokončil myšlenku. Podstatný je, jestli to, co dělal Pavel, když snaží prosil Pána, je biblické nebo ne, a když Korinťané vzývali jméno Pána Ježíše Krista, jestli to je biblické nebo ne. Všechno ostatní, technicky řečeno, je naprosto nepodstatné. Včetně toho, když oni mě minule vylučovali na základě Římanům 16, 17, 18, že působím rozdělení, ale zapomněl na 18. verš, že totiž nejsme otroky našeho Pána Ježíše Krista. Pokud ti lidé vzývali Ježíše Krista, tak asi je problém u nás, když to neděláme. No, my jsme taky závislí, nebo spoleháme na určitý výklad věrného rozvahy na otroka a v tom to nejde. Jaký rozdíl mezi vzývat Jehovu epikaleomai a vzývat Ježíše epikaleomai? No. To je slovo. Ne, nezlob se, to já nevím, nemám to prostudovaný. Jste málo připravený na ten právní výbor. To je to nejde. Tak spolehám na to, co, jak nám, jaký výklad nám dává věrného rozvahy na otroka a v tom to nejde. Tak to teďka tady budu číst hodinu. No, abych to studoval. Jako vy si myslíte, že si pamatuju, co bylo ve článku z roku 94? No, můžu tady vyzkoušet bratra, jestli si pamatuje, co tam je? Ne. Pamatujem, to je jasný. Jo? Opravdu? Opravdu? Dobrý. Chtěl bych mít takovou paměť. Já říkám, nepamatuju. Jo, nepamatuju. Nepamatuju. Čili vaší povinností je usvědčit mě z hříchu. Co dělám špatně, když snažně prosím Pána Ježíše Krista, stejně jako to dělal Pavel? Kde je ten hřích, kde je ta špatnost, kde to je nebiblické? Ty mě musíte karat z Bible přece, to je vaše povinnost. Podívejte,
Já vás neslouším, já vám připomínám vaše povinnosti, že minulý právní výbor to neudělal. Nezlobte, ten text Lukáše, takových je v Bibli celá řada. A protože ty to nebereš, já se ptám, jestli ještě máte nějakou otázku. Tak já bych na ten text Lukáše teď konečně odpověděl. Ten bratr černý mi to nedovolil. Nezlobte. Bratr mi to nedovolil. Vás je na vás šest. A je to vlastně na mě šest. Vy mi máte poučit, zatím jste mi z písma neukázali nic. Hebrejcům 1.6, překladu svědků Jehovových, říká, když přivádí prvorozeného na zem, říká, ať ho uctívají všichni anděle. Je tam totéž slovo proskyneo, jako si včetl s tom Lukáš 4.8. Podle toho tady otec říká, že Ježíše mají uctívat proskyneo, všichni anděle, o to více máme uctívat Ježíše my. Je to stejné slovo, jako si četl u Lukáše 4.8. Je tady meziřádkový překlad svědků Jehovových. Lepše, když Pavel přeloučil se staršími, tak je znáš Miletu, tak mi říká, a to je to, co, z čeho ti obviněno, nebo to obvinění já shledávám jako oprávněný a také do svědectví. Vím, že po mém odchodu vstoupí mezi vás útěk. Počkej, otečte, promiň. Já Skutky 29 a 30. To bych si rád podíval, co tam je. Skutky. 29 a 30. Skutky. 20. Ano. Vím, že po mém odchodu vstoupí mezi vás uplatující vlci a nebudou měžně zacházet se stády na svá samotných povstanou muže a budou mluvit převrácené věci a byl za sebou rovný klidníky. To je obvinění, ty jsi mluvil s bratry, ne nahodile, ale zcela programově podle toho vyjádření a z bratry a se stády, aby si za sebou hledl. To je odpadlické nebo sektářství. To je vaše interpretace. To je jeden z textů, s kterým jsem nesouhlasil, protože mi nedovolí se k tomu vyjádřit. Je to vytrženo z kontextu. Verš 20. kapitola 19. verš. Sloužil jsem jako otrok pro pána. Verš 21. Mluvil jsem o pokání před Bohem a víře našeho pána Ježíše. Verš 24. Necením si svou duši jako drahou, jen když budu moci dokončit svůj běh, a službu, kterou jsem přijal od Pána Ježíše. Ten kontext je o vyučování o Pánu Ježíši Kristu. Čili vy napřed byste mi měli ukázat, že to, co vy vyučili o Pánu Ježíši Kristu, je nesprávné. A teprve pak můžete jít ke kroku číslo 2. Totiž to, co milé bratři ukázali, že údajně působím rozdělení. Vydáváte kočár před koně. Ale normálně kůň se dává před kočár. Děkujeme za poučení. Já nemám další otázky, nebo jak to je. Jakoby dál, předávat Bůh, jo, ale
vyučovat dál. Ale to nemá. Může, takhle, může se vrací stát, že věrný rozvání okrok za nějaký rok řekne nějaký... To bylo několikrát poznat. V pořádku, ať si to nechá pro sebe, čeká na jeho, to mělo pročekat. Ale no, tam v zápisu původně zmínili, že něco takového se zmínili. Jo. On to pohodlivě odmí, že ale vždycky takových už bylo, že jo. Ale prostě dnes nás jeho vám prostřednictvím otroka vede takhle a tady máme toto poznání, tak to rozumíme, takže on jde proti tomu, jo. Nejde o to, v čemu věří, podle mě, ale o tu prezentaci. Já myslím, že postup pana je právě výkon ve stát. Co by vlastně má udělat? No, vždycky pastér má posoudit, zda došlo při posuzování původního právního výboru konzil. To vidíme, že nedošlo. Nebo bylo na základě dostupných informací správné, bylo to správné. Postoj obviněného při jednání původního právního výboru. Nakonec stejně jako teďka. Čili prakticky my souhlasíme s původním právním výborem. Samozřejmě, tak to v podstatě tají tyhle lidi periodicky, že? Samozřejmě. Čili... Můžete mi říct na základě čeho prokazujete můj vinu? Tak jenom, jestli dovolíš, slučila, jak to zvadu znovu, že to bylo takové, ne v tom, čemu si došel studiek, na to má každý právě to správný, že studiek písmo. Čili je správné snažně prosit pána, jako? Ne, je správné studiek dobrý a přicházet třeba k věcem, který si zatím nepoznal, ale je nesprávné. A to je to, proč si obviněný a proč jsme dostali k tomu, že ten původní právní výbor měl pravdu, je nesprávný vyučovat v rozporu s oficiálním činnosti. To jsme přijali, když jsme se odávali Jehovovi, jsme se stávali se přijímavými a postup je jasný biblický podle skutku 15. Čili, jestli tomu dobře rozumím, pro mě je velmi důležité vědět, proč jsem vyloučen. Nejsem vyloučen na základě žádného písma z Bible, a na základě interní směrnice svědků Jehovových. Ne, já myslím, že ne, že i v tom původním právním výboru tam byla i pracovitá řadu textů. Vytržený z kontextu. Dneska si taky slyšel ohledně, že máme být sjednocení stejnou myslí. A uctívání Pána Ježíše třeba? Já bych řekl, že taky jsme tady mluvili o tom, že že je tady věrný rozvážný otrok, který díky němu máme vlastně poznání Bible. Já bych věděl, že cíl je třeba, vy mi máte i pomoc, že jo? No to ještě bych takže chtěl. Jsem v rozporu s Biblí, nebo jsem v rozporu s učením svědků Jehovových? Bratře, já jsem v opačném gardu než ty. Já jsem byl vychovaný jako katolík a velmi jsem těm naukám věřil. Tomu, co dneska ty prosazuješ jako pro tebe novou myšlenku objevnou, že Kristus je Bůh, tak to já jsem musel bolestně prozkoumat, abych se dokázal toho zbavit. To učí světko je, že Kristus je Bůh. To je světko je. Ne, Jan 1.1, že je to Bůh, Jan 1.18, že je Bůh.
Ale dobře, já potřebuji vědět... Ale myslím, výkladu, který já mám. Ale já vám myslím jenom... Já tím tomu bych chci říct, že jsem prostě v té době, když jsem velmi upřímně těmhle věcem věřil, tak jsem neznal jiný naprosto základní elementární věc. A ještě si myslí, že teď si prozřel k něčemu objevnímu, tak můžeš to dělat, můžeš dělat cokoliv, můžeš udělat cokoliv, ale ne v rámci organizace světku jehovových, ne v rámci světku jehovových, to je to podstatné. A ta je ta pomoc. Až přijdeš... Proč ne? Proč ne? Protože... Aby se ti lidé nedozvěděli, že je správné vzývat jméno Pána Ježíše. Protože jakmile člověk přijme Pána Ježíše, tak v podstatě nic jiného nepotřebuje. Tím je to jednoduché. Ale já bych se chtěl zeptat, vy mě teda vylučujete, potvrzujete, jaké mám postavení před Bohem tady teď? Můžu dokonce zeptat na to, jestli to máme pomoct, jestli chceme pomoct. A ta pomoc počívá v tom, že až vyjdeš k závěru, že se chci vrátit k tomu, co si jeho vyslíbil, když si se stával s tím, že se mu odal, tak si podle, je to i formovaný užitý publikace, ale prostě když se k této odanosti chceš vrátit, tak jsme ti všichni vyslíbili. A já jsem jeho vyslíbil, že nesmím vzývat Ježíšovo jméno, tak to tam bylo? No to tam ty s tím operuješ a teď říkáš, že nevím. Co jsi jeho vyslíbil, to víš jenom ty, protože ty se s ním vyslíbil, možná. Čili já to vím a moje svědomí je čisté. Takže to máte v pořádku, děkuji. Samozřejmě, že nejvyšší soudce je jeho. My se zajímají jeho hledisko a myslíme, že ho máme. A víš, nemá cenu, bratře, nemá cenu, aby si s náma rozebíral tyhle ty nauky, které stojí na slovíčkaři. Bylo předtím varuje. Nevede to k ničemu, ale ty, ani já, ani my tady vlastně, my jsme nezaložili celosvětovou jednotu křesťanů. To je dílo teokracie, to je působení Jehovy, Ježíše, Božího ducha. Takže, a ty jdeš proti ní. A to je to, za co se vyloučuje. Přestože nejsi představující, jak mluvíš nejvíc, ale budiš. Čili vy byste vyloučili i apoštola Pavla, kde tady seděl? Bratře, ta otázka je důležitá. Ještě pro mě důležitá otázka, jaké mám postavení před Bohem jako vyloučený? Když jsi byl starší, jak to představíš? Já to chci slyšet od vás. Je vás tady 6 na mě. Tak mi řekněte, jaké mám postavení před Bohem. Já bych řekl, že jsem se určitě dozvěděl od... Oni mi to neřekli. Ne. Oni v tom selhali. Oni v tom selhali. Proto jsem se taky odvolal. Bible říká, že si postavení, pokud bude oznámeno tvé vyloučení, až to bude oznámeno, tak jsi postavení marnotratnosti na tom budoucnosti. Skutečně. Tak Jehova samozřejmě bych chtěl, aby si se vrátil k jim organizaci. No to říkáš moc hezky. Jedna stranově říká, že jsem v postavení toho, kdo má být ukamenován a nedostane život v Armagedonu. Tak jedno vysvětlení. Tak to nemáte. Vy mě prostě vylučujete proto, abych nemohl ze mě mluvit o tom, co říká Bible. Ale ne jako svědek Jehovy. A abyste mě odřízli od mých milovaných přátel, kteří mě už teď nepozdraví a oni se dokonce při tom oznámení ve sboru ani nedozví, proč jsem vylučován. Oni si mohou myslet, že jsem smělník, že jsem cizoložník, že jsem křivopřísežník nebo zloděj. Ti lidé se to nedozví, protože tohle je tajný právní výbor, v rozporu s 5. Mojžíšovou 16.18 a jenom se oznámí, že jsem vyloučen. A ti lidé mě nepozdraví. Takže vy jste dosáhali, čeho jste chtěli, ale z písma jste mi neukázali, proč je nesprávné snažně prosit Pána Ježíše Krista a proč je nesprávné vzývat jeho jméno. Takže vy jste vlastně až šli daleko před to, ale neukázali jste mi, proč je špatné to dělat. Je mi to hrozně líto, ale je to v rozporu s tím, co říká rozmluva, že údajně svědkové Jehovy své učení zakládají na Bibli. Vypadá to, že možná svědkové ano, ale tento právní výbor nikoli. Protože vy mě tu soudíte jako jednotlivci, ne jako organizace. Dívej, máš v rámci knihu Pastéra, kapitulu 1. Něco? Něco? Dobře. Taky děkuji. Já vám taky děkuji.